den, vítejte u nového videa. Dneska si zahrajeme s mým bratrancem Sniper Arenu a úplně tady všechny vyfajtíme, že bratra? Jo, protože jsme nejlepší. Protože jsme nejlepší policaj! Tak ten, kámo, bro si myslí, že je ta, no nic. Hele, kde já jsem zařel. Jeden. Kámo, ne, proč musí být tohle ta mapa? Ne, tady tu mapu nenávidíš? Nebo vítečku, kámo, já si tě najdu. Zkoušíš? To... Oni si myslí, že to sykne. Tak... Ať se to syká, vole, z nějakého důvodu. Co je s Robloxem zase? Tady. Jsem ho vyžral. Víteček. Kámo, já to vítečko nenávidím. Ej, seká se, že ten se třeba hrozně seká upřímně. Mně se to neseká, ale. Ale mně se to strašně seká. Počkej, já startu Roblox. Ok, tak zatím my tady si zagamblíme, máme 2000 coinů, takže teď se otevřeme pár šestek, třeba jednu tady tu a jednu tady tu. Této jsem ještě neotevíral. Jasně, zebra, no tak graffiti. Kámo, jestli znova bude ta, kámo, jestli znova bude ta grid arena. Já už na to nechci čekat. To se graffiti, kámo, já mám na graffiti tak. Tak jde normálně to, koce. Yes, kámo, building site. Já jsem úplně washed, já už neumím hrát, já mám tady ten skin na sniperku. Já mám úplně ten stejný, co máš ty, hele. Bacon, hele, ty co málem umřel. Já si myslím, že je dobrý. A ještě mám tady na flip knife magma, mytickou. Kámo, já jsem úplně wash, já nevím. Hej, já z nějakého důvodu úplně neumím hrát, kámo, najednou. Všichni mají úplně výborný internet, teda koukám. Nebo, to jsem já, nebo? Já myslím, že ten... zapomenu mluvit, tak pardon, já natáčím jakoby poprvý video po dlouhý době, takže já teďko nebudu úplně moc dobrý. Double kill, já už teďko nebudu moc dobrý jakoby to, takže... Nějaký art, kámo, nějaký art, aby si... Tady můj bratranec mi dělá ty edity. Edituje mi všechny videa, co vyrobím. Krom těch CapCut, kámo, vole, těch... Já jsem washed, kámo! Hej, sorry lidi, jestli budu rageovat, kámo, jestli já mám úplně dneska nemám dobrou návodu, jsem dostal 5 z matiky, jak kradžu vůbec. Ne, dostal jsem fastra, kámo. Aha. Hele. Sorry, kámo. Ty seš úplně sajlegleglegla a pojď, kámo, ty dáš, vole. Ty to ani neskoušej bejt, ne? Pokusím se. Sorry. Jsi chcípal, vole. Jedu bomby. Já teď dělám quick seal. Kámo, kolikrát tě zabiješ ještě? 6krát. Ale mám malý streak, měl jsem 5. Hezký headshot. Kámo, další headshot. Další headshot. Sorry. No se budu zabíjet, to vše jedno. Nože. Se budeme zabíjet do nekonečna, protože je to rozsvícení zeleně a kámo červeně. Kámo, ty, který mě budou stream snipovat, já se vás najdu v realitě a... Jo, hej lidi, pokud vás někdo má TikTok, tak já budu streamovat Crazy 3, děkuju moc, přijďte na můj stream, úplně to bude Sigma stream. On taky natáčí Geometry Dash a někdy někdy taky ten Geometry Dash natočím. Ale mě ten Geometry nebaví, abych se pravdu řekl. Kámo, můžu ti zastřelit? Kámo, kolikrát to myslím? My ze sebou si možná uděláme i kanál, kde budeme mít 2 a budeme tam natáčet spolu. Ano. Budeme tam natáčet hodně videí.
A tady bratran se dostává totální nervy. Dostávám, vole, protože všichni jsou úplně čítři. Kámo, já fakt fucknu do toho monitoru za 4000. Kámo, já ti půjdu nožíkem a ty řekneš, že cheatu, prostě. No, všichni cheatujou, kámo, všichni cheatujou, já jsem jedinej letět. Všichni cheatujou. A co já tady? Sorry. No, aspoň double kill, hele. A jak ty jsi nezabil, když jsi hodil třeba na 15 sekund, to nezasloužíš prostě. Chudák. Kámo, Capek si myslí moc. No asi. Jau. Kámo, můžu tě zastřelit, ne? Nebo nemůžu? Ne tebe, ale nějaký Capek z Číny. Capek z Číny taky? Hej, já budu dělat takový ty píp soundy, až když řeknu sprosté slovíčko. No takže lidi, já vám líknu všechno po zbytek života. Takže kámo, celý video bude asi píp. Sorry. A nebo i bomb. Tomu dej tam kachní sound, ne? Tak asi já nevím, jak dlouho to bude, já nechci, aby to video bylo tak mega dlouhý. Kilometr. Koukám, že kámo, tvoje video poslední bylo třeba 40 minut dlouhý. Jakože bez problémů, kámo, nikdo nebude koukat na 40 někdo tady minut mezi video. náma neumí editovat. Kdo to asi bude? A když to není můj editor, tak asi někdo jiný. Hele, ahoj, bejkne. Jo, tak posledná. Kurník, to taky budeš muset píknout. Hlavně tohle. Ale snaž se nemluvit prostě, prosím. Já se snažím, ale já to... A já tady! To tam zapípám prostě, bude pípat jak na kasce, kámo. No co mě se začít střelit? Kámo, já mám 28 kill, bože, jak máš 35 kill, kámo, já jsem úplně fail. Mě zabil bacon. No tak to vůbec, kámo. Já zabil bacona. Teďko. Ale nožíkem. No ty jsi taky tak povíš. Jump shot a headshot, kámo. To je tough, kámo. Hele. Nemám ho rád, nemám. Hej, můžu se trefit? No. Dobře mu tak, kámo. Hej, aspoň jsem čtvrtý, no. Jak kolik? Všichni jsou 3, vole, nic to Ne, tak druhý dokonce. Já si pamatuju, že tady byl vždycky ten druhý. Víš, kámo, já chci chillovat, chvilku. Asi chci unboxnout nějaký kejsky a já chci gamblit, protože jsem gambler. A... Je dobrý, jo. Open, kámo, co dostanu? Co dostanu? Otevírám 3, kámo, jestli nebude žádná etika, tak dobrý. Zebra, kámo, dostal jsem zebru, taky maximálně, jak ti říkám, maximálně dám duzo, kámo. Zebříčku. Kámo, mi padl zase magma, ale teďka na snajpera. Hej, já se budu šetřit na Strike Premium Case, kámo, to vypadá docela dobře. Strike Premium, okay, Strike. Jo, no kámo. Yes, je building site znova, let's go! Kámo, nejhorší mapa je Desert. To je ta nejvíc ass mapa, kámo, kterou jsi kdy viděl. Nejlepší. Ne, nejhorší. Úplně kámo na nic. Já myslím, že je dobrá, ale ona úplně na nic, jo. Právě ona vypadá, že je strašně dobrá, ale potom je to úplně kámo na nic. Tak ty, co zkoušíš na mě? Jak ty, co? Víteček mě zabil! Víteček, kámo! Víteček! Jsem já. Hej Vítku, kámo, my se tě doslova najdeme, jo? Si tě najdem, kámo. Jako nechci jen říkat, mý bratranec je, ne že je editor, ale tak je docela dobrý hacker. No, nejsem hacker, Vítečku, ale... on si tě najde! Kámo, tak to je hrozně trapný říkat, že si nejde. Nevím, prostě se... Prostě umím s počítama, prostě umím s počítačema, protože jsem nerd a hej, já tě zabiju Vítečka. Já jsem zabil Vítečka, kámo, pojď, já tě zabiju v realitě, kámo, to uvidíš teprve. Ne, ho zabiju v Robloxu, uvidí, chill, já nejsem vrah, jo, jakože chill. Já ho zabiju v Robloxu, já myslím v Robloxu, jo, ale klid, uklidíme trošičku. I'm so sorry. Vítečku, já si jdu pro tebe. Ty jsi mě teleportoval na Já si jdu pro Vítečka. Tak si nejdu pro Vítečka. Zabil mě nějaký démon. Mě zabil, no.
U Vítečka, ale. Hele, já jsem zabil nějakého Dahmira, kámo. Zkoušíš? Já s nožíkem umím víc. Neumím moc nožíkem. Co pak, Vítečku, co pak? Víteček, Co hele. pak, Vítečku? Nejsem camper, ty jsi se spawn u mě. Kámo, hej dost. Hej, můžu ho střelit? Řeknu ti jednu slovo, ne. Hele, čau. Díky, že jsi mi teleportoval k tomu démonovi. Teleportujeme. Tobě. Kámo, já Ale jsem hezky si vám se to poletěl. démona. Kámo, já chci na jiný server, tady jsou hrozný tryhardi, já jsem tak špatný, už tam nedávám. Tak jsi úplně špatný, kámo, hraješ aspoň ten Counter-Strike furt. No nehraju, kámo, však můj počítač je úplně na hovno. Či jo, hele, už jsme kamarádi, jo? Já myslím kamarádi. Tak ten týpek má dobrou wi Bacha za kámo. tebou. Dahmir, on vzal mě nohách karate boj, kámo, no. Já ti ukážu takový karate, že se z toho posereš. Všechny máš pochýle. On Máte všichni, máte všichni Víteček. On dvakrát přežil. Já zabiju Vítečka, já zabiju Vítečka. Kámo, Já zabiju Vítečka. já jsem mám zabil Vítečka. Nezabil Víteček. Vítečku, hádej co? Já si pro tebe večer dneska přijdu ve 3 ráno a já tě zabiju v Robloxu. Kámo. Robloxu. Víteček, kámo. Robloxu, jo, klid, hele, dětská. Tak teď Klid, jsem děcko, dal dobrý. klid. Hele, Víteček, jaký on Vítečka? Tak to není Víteček, no nic. Kámo, to je Čau trapný, Vítečku, to je máš se trapný, že to dobře? jsou blbej koně. Mě zabil Víteček. Víteček mrtvej, haha, co je Vítečku, co Já pak? jsem za... Co pak Vítečku? Au. Kámo, jak já umírám, on mě střelil přes zeď, vole. Sorry, máš ho zastřelil. F1 démonci. Démonci myslí, kámo, že... Vítečku, hele, ahoj. Hej, počkej, mě volá mamka. Jedna démon. Kde, Vítečku? Co tady je? Ne. Kámo, to je 50% na to, že trafíš Vítečka, já furt trafím toho druhýho. To je on. Co je? To je Víteček, to cítím. Tady jsou 3 baconi! No, tady jsou všude baconi. Tady jsou ale 3, kámo! A jsou úplně... Ne, já jsem pátý, ty vole. Teď je 25% na to, že zabijeme Vítečka z těch všech baconů. Já jsem skoro zabil Vítečka. Hele, Víteček tady, že jo? Ale kámo, prostě... Kámo, jak mě zabí? Ne, on se hejbe tak divně, on je cheater, kámo. Kámo, to jsem řekl Víteček, minule. To jsem minule řekl o 3 cápcích. A byli taky cheaterové, kámo, to jsem... Ty vole, mě zase zabil Víteček, vole. Vítečku, já se přijdu k tebe domů, vole. A zabiju tě. A tentokrát ne v Robloxu. Tentokrát tě zabiju v Minecraftu. Aha, Minecraftu, tak to je dobrý. F1 demon, nechaj. To Víteček není. Já vidím Vítečka. Ty vole. Vítečku, co pak? U tebe byl Kámo, já nechci dát sniper arenu, hele, čau. Hele, já tě zabiju. Díky. Tak no ne, vole, jsi takový sráč, vole. What? Co? Co to bylo za klip, kámo? Ne. Kámo, kdybys viděl, co jsem udělal. Ne, protože já jsem šel a já jsem se úplně otočil. Jakože já jsem udělal skoro 360 a já jsem skákal a zabil jsem týpka no scope headshot, kámo. Už jsem, kámo, už moje peak era je zpátky, víš co. Hej, negr, hraješ s náma. Cože? Negr. Family friendly. Jest, hej, ta mapa je docela... Hraje jsem, kámo, to jsem... Ne, ale já nechci být jako, že jsem špatný, ale ten Víteček se hejbe tak divně. Da Vinci, kámo, Da Vinci, Leonardo da Vinci je tady ve hře, kámo. Dobrý, oba dva neumíme mluvit.
Leonardo da Vinci, kámo, je tady s námi ve hře. On tady je nějaká typka, která se jmenuje Da Co Vinci. říkáš na nejsmutnější a nejhrůznější scénu z Pocket Playtime? Jak se málem dotkl Hagi Wagi Kissimissy, kámo? Hele, mě zabil Černoch z Afriky. Já se ptám, jaký tvůj názor je na tu scénku. Jakou scénku? Já jsem žádný nehrál, protože ten Pocket hrál. Playtime. Já hraju Jump Trash. Já jsem seba, Za tebou. ty jsi štípa. Já šel po té typce, co byla za tebou. Hele, Kenzile, Tady. Bramburek. Hele, víteček, já Da zabiju. Vinci! A jo, Tak jsem to vůbec- kámo! Čekaj, já ti Čokoláda! říkám Leonardo da Vinci, vole. Koukej jak... No tak nic. Bob. Klauník. Da Vinci, kde pak? Kámo, já jsem 6. jenom, ty vole. Kámo! Hej, on tě dohnal. Da Ben. Vinci. On tě dohnal víteček. To není žádný kolo, to je spíš kokot, vole. Ty se mě zabil Černo, vole. 7. Ty vole. Kámo! Čokoláda se se mnou odvedla. 6-7! Kámo, mě Kámo, prostě zabili čokoláda nějaký před- randomáci prostě. Kámo, já nechci jako být rasistický, ale ta čokoláda je tak černá, že jsem ji neviděla ani! Násy, černák má Ne, to nemůžu říct, kámo. Ne, to On nemůžu říct, myslel ale pero, okej. on si Jako- koupil z IKEA pero a je úplně černý. Jo, já nemyslím to, co No, máš kolo. Pro ty starší víte, co si myslíme? Pro ty Kámo, já jsem starší. 6, ty vole. Já jsem jenom 6. Kámo, jsem víte, čekaj lepší než já jsem Felov. Jak jsi první? Já hraju teď co je tryhardy prostě. Ty mě zabíjíš nic. furt. mi Kámo, ten já Bůh přísahám, říká když jsem, někdy. já přísahám. Hej, že já jsem byl bacha, tak dobrý. Hej, ten černá zeď kempí Já jsem zabil černou čokoládu. čokoládu. Kámo, já to nemůžu říkat, já budu jako taky rasista. ne, Nebo kámo. já jinak budu rasista, vole. Počkej, hele, vypni si mik a zazvi si to klidně. Ale musíte mi Počkej, tak fakticky kámo. vyplejte. Tak já nevím, jestli, počkej, tak já se zkusím, já nevím, já to teď... Tam já nemůžu zabít ani, já nemůžu zabít, a mě zabil Víteček, kámo. Ty jsou kámo, počkej, já si vypnu mikrofon, já budu žát úplně normálně, já si zkusím vypnout mikrofon, doufám, že to funguje. Ty vole, ty debil, ty Vítečko, ještě jednou, mě zabiješ, kámo, ještě jednou. Ještě jednou, kámo. Ty jsi buď ten černej, buď čokoládový Víteček, kámo. No, dobrý, zpátky. Okay. Neměl si vyplay mik. Jejda. Tak to vystřihni. Ty to vystříhej, ty jsi editor. Tak já říkám, tak to vystřihnu. Ty Aha. a ještě mě zabije na Já si tě najdu, Vítečku. Kámo, já to nebudu hrát, já to hrát nebudu. Hej, ale jako jsem s tebou. Protože ty bude borci se tak. tady všichni borci se tady divně hejbou. Kámo! Statistika nudaje, my však ceny údaje. Hej, Kámo, tak já nevím, ty co se mám hejbeš za tak divně, se hejbeš jak na kolotočí, kámo. Jak máš 38 kg, když se teď všichni hejbou jak na kolotočí, more? Kámo, fuck, Vítečku, co pak? Už je Víteček. lehký najít, protože tady jsem ještě jedinej bacon. Kámo, dělá si srandu, u mě se fakt spawne ten Naruto, nebo co to je. Čokoláda mrtvá. Já, kámo, ty jsi čokoláda. Mě Víteček, zabila zase čokoláda, Víteček, kámo. hej, Já Víteček, fakt tu proč čokoládu čokoláda? s Kdo ním, vyhrál? milka čokoláda, kámo, krávičková čokoláda, víš co. Víteček vyhrál! Víteček proti čokoládě vyhrál! Hej, Lukáš, mám takový nápad. Co kdybychom udělali 2 videa? Já tohle čas vystřihnu, ale kdybychom udělali dneska 2 videa, nevím na jakou hru potom. Nebo, OK, chápeš. uděláme dneska 2 videa. ne, to bude vystřihnout, ale jakože chápeš, aby jsme... Tak to byl clean headshot, kámo, to byl clean. Jak mě zabil přes tu zeď? Má kámo wallhacky normálně, fakt má, všichni mají wallhacky. Mě zabil Da Vinci, kámo, mě zabil Da Vinci. Ne, to jsem byl já, Boba. Sorry.
Já mám 2 killy, A ta kámo. sniperka je dobrá. Jaká? Da Vinci. Kámo, Da Vinci ani nemůžu hrát. M82A. Hele, já jsem zabil Vítečka. Já jsem zabil démon, tak nezabil jsem démona. No dobrý, vidí, uděláme jedno kolo, než si rozbiju klávesnici, tady a budu hrát něco jiného. Nebo jakoby ukončíme, nebo ukončíme video, protože já nechci, aby to video bylo 20 000 minut dlouhý, a aby se mohl editovat zase 5 hodin. Okay, tak Hele, to tam teď vyjde. Hele, já vidím čas. Vítečka, a já jsem zabil Vítečka. První část dá.